Vy jste zatím na osmém místě. Náskok na jedenácté místo Opavy máte slušných šest bodů, ztrátu na šesté místo Mladé Boleslavy dva body. A teď jde o to, jestli vůbec jako chcete být šestý. Že jo? Je to ta skupina o titul, ale být šestý neznamená nic pro tu nadstavbu. to být třeba 7, 8, 9. desátý, tak si můžete vybojovat v tom novém systému ještě Evropu. Čili si není lepší být 8. než šestý třeba. Taky tady ty diskuze v kabině probíhají, ale každý chce být tak. A probíhaly až... před včerejším zápasem, ne? Proto 0-0. To už před zápasem <laughs> se o tom nikdo nebaví, si myslím, to už hmm. se každý soustředí na svůj výkon. Ale v kabině to taky tam řešíme, ale všichni chceme být v té horní polovině tabulky, než v té dolní nebo v té prostřední.